slavnosti svobody v Plzni, která si připomíná 75 let osvobození americkou armádou, se nebudou konat tak, jak to bylo plánované. Připravenou velkolepou oslavu pravděpodobně omezí nouzový stav, který vláda vyhlásila ve čtvrtek odpoledne. Pokud se podle primátora v nejbližších dnech stav nezlepší, město zruší velký program oslav a bude mít v záloze pouze menší jednotlivé akce, kterými si připomene významné výročí. V souvislosti s vyhlášením nouzového stavu v republice zasedl také krizový štáb Plzeňského kraje. Ten vyslal výzvu zdravotníkům a lékařům, kteří nejsou zaměstnáni v oboru, aby byli připraveni v případě kritické situace se spolupodílet na jejím řešení, píše o tom portál Plzeň.cz. Kraj tyto zdravotníky vyzývá, aby se u něj registrovali. Informace o tom zveřejnil na svých webových stránkách. Po včerejším vyhlášení nouzového stavu někteří lidé reagovali tak, že vyrazili do supermarketů a nakupovali zásoby. I když jsou v Plzeňském kraji hlášeny zatím pouze dva případy nákazy koronavirem, plzeňské supermarkety zažily ve čtvrtek zvýšený nápor. Ten pokračoval i v pátek. Dneska si myslím, že ta návštěvnost byla o něco vyšší i hned po otevření hypermarketu. Odhadem o 1/3, a to i přesto, že v pátek lidé běžně nakupují na víkend. Bylo tady poznat, že někteří se chystají z města pryč, aby se vyhnuli možné nákaze. Běžné je o něco větší, poněvadž to není můj, to je slaky a jdou na chatu na 14 dní, tak jsou tady zásoby. Píš tak nějaký vitaminy, česnek, citrony a tak. No. Tady mám Actimel, jsme s mužem dva a pro vnuka, ten je bezlepkovej, tak mám mouku, protože mu ráda peču. Ten nárůst u vybraných druhů potravin tak se zvedl asi tak na trojnásobek. Jednalo se hlavně o rýži, mouky, těstoviny, luštěniny a podobně. Tady měli zaměstnanci obchodu potíže, aby doplnili prázdné regály. Já myslím, že veřejnost můžeme uklidnit, že jsme schopni to uzásobit nebo ten nápor uzásobit, ale samozřejmě máme problém s logistikou a vůbec i s kapacitou v počtu pracovníků, tak abychom to zboží v podstatě ze skladu dostali na prodejnu a nebo respektive z centrálního skladu na náš hypermarket a ze skladu na prodejnu. Lidi nejlíp udělají, když se budou chovat úplně normálně, jak se chovali předtím, to bude to nejlepší řešení. Tímhle se vzniká jenom panika. Když budou všichni lidi zodpovědní a budou dodržovat to, co nařizuje vláda a hygienici, tak je to úplně bez problému. Zvýšený nápor nakupujících bude pokračovat zřejmě celý víkend. Pak by se prý mohla situace na nějaký čas uklidnit. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Záporočeské muzeum v Plzni omezilo kvůli koronaviru svůj provoz. Konat se nebudou vernisáže výstav, komentované prohlídky a workshopy nebo kulturní akce v jeho prostorách. Muzeum ale zůstane přístupné jednotlivcům, kteří si přijdou prohlédnout některou z expozic. To se týká i muzea Loutek nebo Národopisného muzea.